Ale umím lepší. Tak to umím taky. Teda. To je těžké. Tak to není. Ale víš, co bude? Tak to jsem učila mít pobal. Tak, vypadá to jednoduché. Kačo, už naší taneční lekci. Točím vás. Ještě se to může natáčet 9 sekund. 6, 5, 4, 3, otočit! Už je to 1 minuta a 5 sekund. Dále. Bravo, bolissimo. Loučíme se z naší taneční lekce. Jo. 2. Já.